Nové MEčko. No a já mám dvě NVMe SSD. A já ho mám 15 cm. Já ho mám 3, takže máš smůlu. Ty kráso. Tak zase pár, zase si zapněte ty poklopce, jo. Dobře, no to nejde. Počkej, ten stožár, jak mám schovat? Bacha na výpis zvožil. Počkej, já musím zatlačit, ale nejde to. Musíme mu najít tu ženskou, nebo teda slečnu, menšího vzrůstu, na fletnu hrající. Už to jinak nepůjde, jako, s výpisem. Proč se mnou nepůjde? No to nevím, jestli s tebou půjde, vole. Jak to mám vědět, jestli s tebou půjde? A nějaké nebuď, Lempo začal streamovat, prej. Jo. To je hrozný kretem. Dáš si bacha na ten jazyk. Na co? Na ten jazyk. Že mám být jako slušnej? Když mládež a malý dětí. Já si myslím, že ty děti by mě mohly ještě školit. Takový můj osobní názor. Dneska jsem natočil 4 díly SnowRunneru, jako. A zítra udělám další 2 minimálně. Počkej. Tady není ten Spider. Slyšel, co říká Spider? Ne. Tak ve 3 hodiny... Chat. Nebudlem pro nebudlem pro Starlight zvalila hoje IREBA46HOJFIREBA462TVUT. DvojTVUT, Tak výpis povědej, co jsi chtěl říct? No, říkal ti Spider? Co se mi povedlo včera? Ne. Tak prostě ve 3 hodiny ráno na mě brčka začala sypat, ať jdu hrát GTAčko. Já jsem řekl, že už nejdu, že už pomalu spím. Jo. Tak já jsem vypl notebook, tohle dal jsem ho stranou, jo, v pohodě. Přepil jsem si to na mobil a tak jsem je poslouchal. Jsem tam něco jsem pronesl a usnul jsem. Míšo, beru si ten dřevěný most, jo? Já jdu ten rajt rubek. OK. Já jsem usnul, jo? No. A ráno jsem se probral, mě začali mluvit, jo, tak jsem se probral. No. Mě zbudili. Já jsem si zamobil a začal jsem znovu s ním kecat. A byl tam Spider a myslím Slávek. A Spider, co to jsou hovada, oni takhle přes noc tady tak zůstali, jo. Takový věci, už jsem vzhůru. No, a co z toho vyplývá? Že jste jako včera, že jsi zase chrápal, jako vždycky? A pak já jsem měl mobil, měl jsem tam poštěný Discord a usnul jsem. Jo. To, že jsem chrápal, to neslyšel, protože jsem si to přepil na pušky tolik, ale kdyby to, tak bych chrápal, no. Ale tak než někam pojedeš, hodně vytáhnu. Jo, ok. Už je asi noc, jo. Lemple, máš všechno zaplý. Jo. Lukas už to vyzkoušel. Jako správný. Kontroluj si to ještě jednou, prosím tě. Jako správný moderátor. Jo, všechno to funguje. Máš tu webku už? Ne. Ale už jsem dneska nainstaloval software. Musel se dostat k softwaru a dneska jsem koukal na ty náhradní díly. A rozhodl jsem se, že... Rozhodl jsem se, že objednám i zadní kryt, sklo. Počkej, zadní kryt, sklo, kabel, že jo, to je jasný. Protože těch mám málo, to mám jenom jeden. A tím pádem vyřeší mi to prasklý sklo na té čočce. A objednám novou baterku do zásoby. Pošťoukni mě jenom. Ne, já tě vytáhnu dozadu. A objedeš to zleva. Lempe? Jo. Říká z baterku do zásoby? Jo, na iPhone. No, to už si stačí. To moc neděle.
Hele, víš, proč jsi se zasek? Dej si opravit jeřáb. Máš vystrčený nohy venku. Aha. Máš praholý nohy. Víte si, ale on to bude každý 14 dní ty baterky vrhnout. Já budu. Baterku do zásoby, protože píše servis, ale já si myslím, že úplně v prdele ještě nebude. No se probere, no. Ti říkám, tam byla nová. A tady leželo, že? Jo. A pokusím se výpis začít točit, začít točit, jak se tomu říká? Vlogy? Vlogy, no. Protože když už je... Ten Apple začíná být komerční, už je zaplacený Apple, tak na něj přece nejme to. Jablíčka. A jo, boháči mají ty Apple, že? Ale prosím tě. Na koslí jabko, za kůzní. Jako leze z toho luxusní video, tyjo, jako. To se musí využít. No. To máš blbou 6S. No, a to mám blbou 6S. Kdyby si viděl ty videa, co děláte 10X, když se to mám, já. Tak se uděláš přede mnou a nebo jak to ani vadí. Počkej, zkusil se to, myslím, v práci jsme se bavili, jo, jak jezdí o ti studenti a všichni v tým vlaku. Že prej jednou prostě přijde, že chtěl bych vidět, co se stane, kdyby někdo přišel no. Z toho vagónu a zařval tam hej Siri, kolik telefonů by se ozvalo. No to ono to nereaguje, ale ne, když je to, když to není. No to nereaguje, když nemáš ručný telefon. No. Nereaguje? Ne. Opravdu? Aha, tak tohle neodvezu, ne? Co neodvezeš? Když chci se nový návěs. Ne, tak si vám to, tak si vám auto a to. Tak čemu ti to pak je? Počkej, tak si vám jiný úkol. Počkej, co najdem. Tak si vám tu první pomoc, to vypadá docela jednoduchá. Ale to je dost vědelský hráze. A na farmu ještě k tomu. Tak prdele, to je špatně. Takže tam je to, right through back. No tak odvez do továrny zatím jenom ty cihly a kovový trámy. Hraješ něco? A to je těžký cisternový návěs, takže tam potřebuješ... Tam potřebuješ podle mýho vysoký ten... Vysoký závěs. Lukas. Jo, je to tam napsaný, že to vyžaduje vysoký závěs, když si rozklikneš jeden kol. Tak tam je vysoký závěs. A to je docela v pohodě úkol. Si myslím, že dáš. Čau, Patorit. Já si nic nehraju. Nazdar, Patorit. Musím povídat, protože mi do toho tady furt kecala. Povídej, Lukas, povídej. Tak já čekám, co z Lukase vypadne. Musím to hrát. Že ti do toho kecám. Takže nic nehraje. Jo. Nehraje. A budeš hrát něco? Už nebudu. No. Já to starý ty byl na nějaký hraní, takže... To je jenom pro nás, pro mladý. Patory, tak jak normálně, v pohodě. Nic extra. Má pak říkat Slávek do prčic do tebe. No, to jo, no. To jen starý dětkové si hraju. Já jsem přišel k tomu, ne, jak je Spiderovi na stream. Jo. A říkám, a kde jsou všichni, avo. Ty důchodci blbí, nebo jen se půjdu, řekla Slávek. Ale ještě jednou se zním důchodce do huby. Vůbec o tom nic neříkej. Dobře, jo. Kdo je to tam smetl, ty jo. Bellowman, fandí. Děkuju za bejt. Vždycky Bellowman, ty jsi to dobrý rádio, co furt síčí. Pojď do chatu. Ne, to byl Spider včera. To byl Spider. Ne, ne, Spider to nebyl. Ale byl to Spider. Tam měl rozhrabaný mikrofon. To víte, já to vím. Rozhrabaný mikrofon tam měl včera. To auto žere jak carský důstojník. Spotřeboval 60 litrů jenom na přejezd sem, ty kráso.
45. Už tam máš čerpačku. A co když lampla ten carský důstojník nechlastá, co? Takovýho důstojníka jsem ještě neviděl. No, ty oni chlastají zadarmo. Jo. Chlastal. No, tak asi tak 30-40 let zpátky, jo. Teda na houby. Je 100 let zpátky, asi tak. Hm. Na ještě víc. Ještě Žižka mělo by oči. Žižka měl dvě oči. Ten bázen. Tak mě slyšíš ty teďka? No, dá se to v pohodě. To dělá ta pračka, nebo ta sušička, nebo co to bylo. To možný, že to vyrovnávalo už. No. Koupím normální na USBčko a budu. To bych nedělal, ty jsou o dost citlivější. Jsou hodně citlivý a... Já teďka momentálně mám dvě USBčka volný, jedno Ačko a druhý Cčko. Vím, že to Cčko jsem nebyl za boha schopné zprovoznit. Skovej, ano? Skovej to pár rovnice. To nás to nezajímá. Mě taky nezajímáš, a co mám dělat. Tak jsme si kvit. Tak, aspoň si nemá něco závidět. Ne, nevím, co tam tomu je. Co tam mě tak kdo koho víc? Mhm. Ale pro mě je důležitý, že to funguje, víš co? No. Pro mě to nefunguje. To nefunguje. Tomu to vadí, že ti to nefunguje, pro mě přesně čekal, no, že se to chytlo. Jaký nechce pořádně fungovat vrtačka, proto tady nevykřikuju. Vrtačka stylem před použití zatřepte? Jo. Ne, spíš po použití zatřepte, aby se vyprostil. Pohladit a namazat, vole. Že vypínač už je trochu takový kao. Právě si, že jsme měli vrtačku a to při použití třepte. Vysloveně. Ach, to nechceš. Jo, to byla jedna. Prostě nechápa, že aby ti vrtala, tak si něco musel střepat, jo? To se pak s něho pěkně vrtalo, že? Tak, co bereme dalšího? Ty vole, na smrtelskou hráz. Už nechci jít, že? Proč nás to tahá na smrtelskou hráz? Aj, trubák. Co ty teda nakonec vezeš kde? Beru kovový trámy a pak vezmu ještě dvoje cihly po cestě. OK, tak já mám ten těžký cisternový návěc. Srdcový kontejner. Tyhle, to jsou tyhle ty čtyři věci. Ne, klády, ty vole. Nechci klády. Místní zábava. Kamenopád ještě furt není vyřešený. Kolový trámy. A náhradní díly, ty vole. To není dobrý. Kovový trámy by se daly vzít tady. No, že mám. A pak tam přijet autem s návěsem. Vím, že už ty kovový trámy mám. A já se koukám ještě na jiný kovový. Tak mám ti vzít kovový trámy. Tady mám vozy.
Tak vem kovový trámy a odvez je na kamenopád. Tady ta cesta nahoru, co je? Tak tam někde půjdou vyložit. Tady ta cesta nahoru, to je docela široký pojem. Když se podívám na tebe na mapě, tak je ta cesta za tebou. Jakoby směrem nahoru. Jo, to je jedno. Kolik je tam potřeba? Tak tam je kamenopád a tam je potřeba jedny kovový trámy. Já je tam odvezu a pak si naložím další. Jo, super. S tím se to zase trošku pohne. Já bych klidně mohl udělat. Tady je jeden kamenopád a má další. No, tak tam kam to půjde odevzdat, tak tam to dej. To nikam jinam nepůjde. Nic, já tady asi to auto nechám. Takhle jak je. Vezmu si jiný garáži. Takže si vezmu ten Ride Trubek taky. A vezmu tam cisternovej. To se nás zvedává při tegu toho nápadě. Dokonce. Aspoň předpokládám, že to je vysoký, že to není nízký, ale měl by to být vysoký. To zas Lukas bude mít prasečí radost, až tam přijedu s vysokým a bude tam nízký. To bude hrozná sranda. A já jdu vyzkoušet mod. Přizpůsobit. Vysoký tam mám. Mám tam i tohle. Yes. Tak jo. Ještě bych mohl po cestě něco naložit. Co tam je za další úkol? Takhle a máš navozený tyčon vysoký nebo nízký? Vysoký. Stejně obávám, že to už je v podstatě tohleto skoro téměř na to, že stejně budeme muset už začít otevírat tu smithvillskou hráz. Minimálně by to chtělo tam dojet a otevřít garáž. To je hrozná obluda tohle auto, to je podle mýho úplně nesmysl, to nemůže být ani reálný. Je to komunistický auto? Nevypadá vevnitř moc komunisticky. Co máš komunistický auto? Pač to bude docela moderní auto. Haló? No? Máš komunistický zase auto? Nevím, se ty u kasa. Co to máš za auto? Já nevím, co to je. Nevíš. Nějaký golov, to je prostě. Jo. Modovaný. No. Prostě je to Russia auto. Takový docela hrozný zvěrstvo, že? No vidíš, že je to nějaký divný. Přehnaný. To až uvidí Hretis, tak se mi bude strašně smát. Já se budu smát za chvíli, až jdeš pro tu cistě. Jo, je to úplně jasný. Kdybys nebyl ty? Kolik ti zůstává? Co? Říkal, kolik mě zostálo? Hmm. Asi 130 000 plus doplňky, takže na 200 skoro. Lehni a neotravuj. A je to sluchátko, co? Jo. Tak vidíš stream, ne? A jo,
extra kvůli tobě. Aby jsi mi tady neplašil kocoura. Co to je tohle za úkol? Jsi reproduktory, ať ho můžu tady volat. Jo, to víš, jo. Ale, teď tam zacouvám a Luka se mi strašně bude smát. Ty jsi to auto zřídil. Ne, nebude se smát, jo. Jsi docela divný. Tak, okamžitě to mám odvíst. Co jsi dělal s tím autem? Až do továrny, jo. To si děláš, prču. A teď je to kousek do té továrny. To vezmeš od té benzínky po té poloasfaltce až do zádu a jsi tam. To si jo. On se zjíde naprosto perfektně po té cestě. Lempla, ne. Co? Co jsi s tím autem udělal? Já? Co jsem s tím udělal? No. To bylo normálně v modech? To jsou mody od Lukasa? Tady to tam na... No. Pála. To tenkrát tady nedávno posílal, jaký tam mám mody. No tak zasmazal ten mod. Hovodino. Teď je to ještě možná upgradeuju ty obrázky od to, co jsem si nahrál od Slávka a toho. Jo. Protože kolem blavy a se připojovat nikdy nebudu, od něj pak stahuji 40 modů vždycky. Najednou. No ne, najednou. Postupně. Já ani nevím, jestli kolik jich má Míša jako aktivovaných. Mně by bohatě stačil ten, co tam mám, toho Zixe a maz a hotovo. Maze jsme přemýšleli, že smažeme na dobře. Ty Slávek na ní nedává. Až tak jo. Nazdar Kornej. No tak u mě bude no. Tak já jsem s ním taky nebyl spokojený, byl jsem na, s ním na nějaký kamínek a on se hned převrátil. No zase jako není tak jako OP, jak by mohl být no. Zlatý Zix. Zdar Dave. Aj ne. Kam Dave? Ježíš, už je tam zase, jo. Já to dneska nelemplím, já jsem si vzal pořádný auto. Tady dny čeká na to, až mám byl zaprstný nic kde. Jo. Můžu Dave'ovi dát banána, ne. Ať má co jíst. Ne. A on si dá banána, ať nemá hrát. On je taková opička, vej. To je hrozný auto. Ale mě to vůbec nejede s tou cisternou. Jede. Nic moc. To je mod, který smažu, protože podle mýho vůbec jako... Nemá se realitou nic společného. Tam nedávaj háčko a jít normálně na háčko, nebo jít na ten. Nechce se mu moc trápit. No. Máš to pět záležit. Říká, že to fuj auto. Skoro nejede, je to hnusno. Já jsem ho chtěl otestovat ještě skválně tady, hlíte se a... si ho smažu, protože to je no, o ničem. Myslím, že uhlíte si na bůh a to tam a nechat mu ho v lese. Mám tady tygra, ale není tady. Někde lítá. Tak já mám tady pišťálku a zkusím zapískat. Tak já jdu blbě asi ne. Já jdu dobře. Dejme, já bych to být lemblem zkusil spíš na tom Yukonu. Víš, to je k ničemu, zkusil někde jinde třeba na Amuru. Ale nevím no, tady. Tohle z toho auto se mi jako nelíbí. Přijde mi fakt jako úplně přehnaný. Lemple, pištělku, teda Lukas, pištělku a pořádně zapískat do mikrofonu. A nebo takové nečekané příknutí. Aby měl Lemple radost. Co ty banány? Když se má sluchátka? Já nemám sluchátka.
Kdo tu má ještě kromě dva sluchátka? Si to jdi do prdele. Mě to neskoušej. Jsi schudák. Tak to už začínám být úplně naladěný, ale jdu hledat tu pištolku. Jukon je o ničem a mur je lepší, nevím, je mi to jedno, až se tam dostanu, tak o to líp. Já mám sluchátka na 100% korny, jo. Ale když si už Amur jezdil a na Yukon si furt nadával, že je ruší jak Amur. Mhm. Nevím, hele, teďka točím Aliašku a tam jsem docela spokojený. Tak je to pro Lampli, až to mám tady. Jo, jo. Je to ta základní. To prčí, první tři je. Jsou základní pro Lampli, aby si pak kupovali DLCčka k tomu, aha, který aha. Už jim potom nejde. Jo, jo, jo. Jsi zapomněl. Nic, tohle auto přijde smazat z těch, z módu. Lampo ani rovně nemůžu. A až ty se tam dostaneš, tak to bude rok 2030? Dave, nebyl bych si úplně jistý. Jo, to bude tak 2030. A ty Lampo neuděláš ani ten Yukon? Ale prosím tě. Tak jak bych se chtěl dostat pak na Hamur? Ale prosím tě. Stačí, že jsi nadával na Donu a to je jednoduchá mapa. Jo, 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 jo. Hej, pokoj. Musím dát, ne? Jak čau, Jamilo? No já nevím, Dave, tak si spočítej, kolik tam je úkolů a každý druhý den vychází jedno video na YouTube. Tak jak dlouho to asi tak můžu hrát. Čau, Jami. Teď už to hraješ rok, Jami. A dostal se teprve na druhou mapu. No a co jako? To už nevychází úkolově teda, když to budeš dávat každý den. Každý druhý to dávám. A každý druhý to je jedna. Hmm. Mám ti zjistit, kolik je tam přesně úkolů? Na první základní mapě? Ale něco kolem 90. A hraješ to jak dlouho? Rok. Takže vychází to přesně? Necelé, ale teďka teprve ne, tyhle. Co mě zas chytáš za slovo? Sám víš, od kdy začínají vycházet videa každý den. Nic, já ti jdu vyfotit typy. Jo. Modit, co tam mám v sebe hozen. Jo, jo, jo. Tu jsou mám náhrady ještě od Slampert, který mám některý povypínaný, protože já je zase nechci hrát u sebe. Zavináč dava 123cz Lempla si moc přecenil. To Lempl dohraje, až si bude šlapat po vlousech, takže mým cirka 2050 XD XD XD. Ty vole, tak on normálně i výpis jako je proti mě. Normálně fakt je proti mě i výpis. Co? Jak myslíte? Proč tady nemůžu to? Zahodit tu cisternu, to je nějaká blbost, ne? Už je odevzdaná. A jo. Ty tam než a se domů do tanku. Jo, ok. Jsem mohl taky dotankovat ještě. Špatně. Lemple, prdel musí být. Jo, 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 je mi to pest. Tak, co tady máme? Ale co ty sem vezeš teďka? Mám na sebe kovový trámy a po cestě nabírám cihly. Po cestě nabíráš cihly, jo. Dva, ti tady nevidím nikde. I Korny se toho chytá, všimáš si? No skoro u skladiště. Kdo od garáže.
Ty cihly bereš a vejdou se ti oboje dvoje, jo? Ty máš vozejk za sebou? Tam je vozejk. Aha. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Tak, co máme tohleto za úkol? Ale Michela, lož si... A ty se budeš vracet zpátky, viď pak? Čekat. To chtělo dodělat ten most. Náhradní díle. Před autem je strašný. Výpis to moc vtipný není, to je takový normální, ale... Pro... Lampl to dojede, až mu narostou vlasy? Na Epiku bude PC building zdarma. Víme. Těším se na něj a Lukas je zvědavý na to, jak to budu hrát. Za to mě asi Dave zabije, ale odinstaloval jsem SnowRunner. Co? Korny, odinstaloval SnowRunner, chápeš to? Bakorny. On to nedal. To loser. On to nedal psychicky. On mě to nedal. Čekaj, mám to tady, ty jo. Počkej, co je vlastně teďka na tím na... Tyhle, to bych mohl dát. Za hry. Já si vezmu Vorona. Co na Epiku za hry teďka? No. Nějaká kravina. Evropa. Nebo jak je to, ne? Nějaká, no, nějaká strategie tam je. Já si vezmu tohle auto. A dojedu si do skladiště pro ty náhradní díly. A dokončím ten kamenopád. Jo. Tím tam zprůjezdním aspoň tu cestu. Možná je to tohle auto. Některý za to stojí. Bez, no. Bez nejde ani do kopce s tím, jenom si mám tu tomu. Tam to základní, ve. Jo. Doufám, že mi vyjde palivo. No vidíš to, my nehrajeme zase dneska. Já říkám, jaký tady je ticho, když výpis nemluví. A nic ne, a ticho. To je taky pravda, Dave. Proč to řeší, když to stejně nehraje? Ej, já to přejel. Doprava. Jako tyhle ten Boron je docela dobrý, ale jako žere... To je skutečný. To byla někde cisterna? Vítáme cisterna? Co to je za úkol s tou cisternou? To byl taky nějaký úkol. To je jedno, tak ji vezmu příště v podvěku. A nebo si tam z ní natankuju. Pojedu zpátky. Jo, PC Building Simulator, těším se na něj, to se pobavíte na streamu, Dave, to se zasmějete. To tam bude lamit. No, co si píš, že to Lampo bude lamit. To je docela slušná hra na lamení. Pro Lampla, že? Jo. To budou
to udělal ze šrotu nějaké počítače. Spíš budeš dělat šrotový počítače. Jo, už to nekoupíš na Steamu. Už bych to kupoval na Steamu, když to bude zadarmo. No. Když to jsou ty aplisti, pak kupují hry jenom zadarmo. Právě, právě. No. Já jsem ho dostal. Pozor na to. To, bylo... to je mi úplně ukradený, jsi aplista, prosím. To je taky dostal. To je sponzorství. To je jedno, jsi zapodaný aplista. Kde ty slyšíš to, ty vole, to jsem to zas podsral. Nabíječku, káblík, sluchátka, já nevím co ještě všechno. Jo? Tak on píše, ale je jiný se podívat na odkaz, že to je zdarma. Cože? A korny najednou, vole, ruším follow, ty vole, jděte do prdele, vole, tak mám kouslý jabko. No, a co jako? Mě závidí, že se nemůžu dovolit. Tak ať si objednají na swapí za 4. Po repasy. Já radši nebudu mluvit, protože ty jsi mi se nasral. No, právě je kouslí. Co, jabka? Co tam je coming soon? Prosím tě, moderátor, rozklikni ten odkaz, co poslal Dave a zjistí, co tam prosím tě je napsaný, pač tomu moc nerozumím. No, no, že to bude další ideá, no. Což je Epic Games Store, jo? PC Building Simulator. Jo? Co by to asi bylo za odkaz, když je to odkaz přímo na ten PC Building Simulator, nevím, který bude zdarma. Nevím, píše tam něco, že to není zdarma úplně zase, nevím. Ne, oni ti to nedovolí koupit, protože to bude zdarma. Tak v tom případě nechápu, co se tady řeší. Jako. A je to příští týden od 7. Vždyť on to tam teď poslal jenom Kornimu, aby věděl, co je zdarma. Protože bys to měl kupa na Steamu, když to bude zdarma. Akorát Korni je línej, aby si to na to vůbec kliknul. Neřeš, nebo to někde napereš, no víš, o to dáš, jo. Tak to napere tak, či tak. Jo. Ček Korni, však víš, ne? Že jabka jsou pro chudý. Ty vole, oni to budou furt řešit. Jo, hlavně vole, všichni na to nadávají, nikdy to neměli a nevyzkoušeli a... Tak... A jsou zesraný androidáci, že jo? A nadávají na ústě. Nemá pomalu na bydlení, když má jabko. No. A kdo nemá na bydlení? Pro mě to tvoje jabko není o moc zdražší než Samsung. No to není, jo. Nevím, co tady šašíš, jak je to drahý. Haha. No já určitě nešaším, že je to drahý. Jako mi tam jde hlavně, že je to uzavřený systém mezi. Já, a proto to bude vždycky lepší, že? No. Ale zase je to chudší. No, lepší. Lepší jak pro keho, jo? Potom systém ti tam bude fungovat ve všech těch telefonech perfektně. Na Japonku. Ale že to nemá ani blbé jack? Co kecá, že to nemá jack, ty vole. Ty nový nemajou, no. Jabka, jack. Ty jsi no, to viděl. Ne, spíš, že to má lighting. Že to nemá ani mikro USB. Tak třeba Lempel má jacka na tom 6S. No jako jo, je tam ale jack, nový. Sice je skoro dovaný, ale je tam. A i na těch androidních telefonech už kolikrát nemá jacka. No, není. Ale mě dělají redukce, že to lightingu, že si dáš a máš na majitě. Tohle redukce. Vy mi nemůžete říct, že zejdu blbě? Jedeš blbě. Dík. Jedeš blbě. Teď mi nevíde palo. A hlavně, Apple nejsou dělaný na vaše jackový, vole, sluchátka. No, jenom na ty Apple mrtky prodávaj. Vole, měl jsi to někdy? Já kdybych ti dal do ucha, ty vole, to v životě už nevydáš z toho ucha. Děkuji, nechci. Hele, Korny píše, hlavně si dej Apple samolepku na prdel u auta. Dík, nezapomeň. Na fábě je nejlépe. Mhm. Takový jsem nejlepší.
No. Fáby a zádo nalepený jabko. Nevím. Na Felici si to nalepím. Což Felici ještě pěkná, ale Fábě. Hlavně když je to 1-2 HTP. Uh-huh. Ty bezdrátový jejich sluchátka slavný, jako vypadá, když ti mrtka teče sucha. Vole, nevím, výpisy to bych zase nevím. Hele, výpis ty jsi měl někdy mrtku v uchu, vole. Ty jsi pořád lepší než tahat vole kabel pod tričkem a schovávat to dělat, že máš bezdrátový, vole. Já rád ten kabel přiznám, protože já se nemusím stýdět za sluchátka, jo. Já mám osobně radši taky kabel, protože to furt nemusím dobíjet. Nestaráš se tam, vole, jak furt? No furt, protože za 4-5 hodin to přestane hrát, musíš to dát do skurvený krabičky no. A čekat, než se Tak zase pozor jo, ale to jedno sluchátko vydrží 12 hodin v plný zátěži a pak ho teprve musíš dobit. A 12 hodin myslím jak málo. No, takovým kabelem, to ti bude hrát do nekonečna, než se ti vybije telefon, že? Ne, než ti někdo sežene kabel, vole. Au. Takže debaty s kubem. To jsou debaty, no. Ale až budete mít Apple. Když budete mít Apple, tak pak něco říkejte, bo. Ne, už tak můžete hejtit, no. Apple, telefon pro obce. Hele, já vám... Já jsem už řekl, já na Apple jako zase nenadávám. Ono má taky do sebe něco, že... A neříkal jsem proti bezdrátovým sluchátkům nic, řekl jsem akorát, že já mám radši drátový. Hele, já vám pak poreferuju, jo. Já ho nechám opravit. A pak vám poreferuju, jak se s tím spokojím. Protože celý život mám Android, jo? Různý značky. Lenovo, Xiaomi, Samsung, Asus. No a teď záleží ještě, no. Co jsi skupal od těch značek taky do telefonu. Jestli jsi to kupal taky ty mrtky do 5000, anebo ty mrtky, co stojí 15 a víc. Co stojí 15 a víc, tak jsou to větší mrtky, vole, než ty zavnější. No tak to máš těžko, to jsi asi hodně na koko spadli. Jsi podobný tamhle S-kový řady od Samsungu, jak dej tomu. Tady ho vidíš, co je to za sráč. Táčko oproti S-ku. No jo. Vím, že už mám tady 5 let pomalu nebo 4 roky S7. To nemění nic na tom, že třeba S6 normálně po 2 letech se začala kousat všechno. No to je jedno, to já tady nebudu řešit, jak řešit politiku a naftu nebo benzín. To. Můžeme řešit i politiku, budeme se bavit o Babišovi. Ne. Já ti stejně řeknu, to, co nemá IP 60, 68, tak to u mě nevydrží. Jo, takže Apple, bohužel, je prostě pro mě Korny, Korny, no, to ani 90% Androidu ti nevydrží. Korny píše, že plyn je nejlepší. Jasně. No, sporák, no, dobrý. Ale furt nehrajeme ještě, jo. Jak je to možný? Aha, tak Ortel nebudeme asi pouštět do toho, do streamu. To by asi nebylo úplně ideální. Víš, jako když může DJ Milhouse streamovat copyright hudbu, tak jsem docela občas naštvaný, že si tady dávám práci s tím, že scháním mnou copyright. Ale Korný sporák nejezdí, ten stojí. Já jsem to s tím plynem furt nepochopil. Ne, ty jsi to nepochopil? Ne. Víš co, já si koupím Windows Phone, jo? Nic to neřekne. Tam taky není nejhorší, ale tam byly tak mizerné aplikace, že se tam nedalo dát skoro vůbec nic. Ale s tím běžel v pohodě, měl jsem ho. Já jsem i se starým systémem, to byl ještě ten HTC HD2, jestli víš, co to je za telefon. Ne. Jo, mám za to poslední ty Windows 6,5, nebo který to byly? Ten jsem měl, šikorně. S takovým tím klasickým startem na liště dole. Pak jsem měl klasickou Lumii. Stoptáci. S sedmičkama nebo osmičkama, teď nevím co to bylo. Jak už to mělo ty okna hnusný. Tak dneska si můžeš Windowsy nahrát do jakýhokoliv zařízení, kde je Android, jo?
Tak Windows, počkej, co tam jde dostat? Normálně? Normálně klasické Windows, ne? No jasně. A teďka nevím, 11, 10 nebo 11? Nevím, to jsem takhle dalece neskoumal a vím, že normálně jde smáznout Android a nahraje si tam normálně Windowsy. Což u Apple moc pravděpodobně nevíváš. Který jejich systém bývá hodně uzavřený. Tu si kámoši půjčovali ve třídě a hráli na tom MCčko. Ach jo. Na čem si hráli MCčko? Na tom, co jste říkali, na nějakým tom telefonu. Tady si jíkdyš, no. Další poddruh pod konzolema? Na Windows Phone. Jako na telefonu hrát? Kvárně? To se dá? Ouhouhouhouhou, a jsme u toho zase, vole. Já jsem pravý konzolista. Který hraje na 15 palcový monitor, ne? Jinak 10.1. Vyjde novej update, jo? Nebo 15.1. na SnowRunner. Jo, víme. 15.01. Já, to bude krásně. A je tam vylepšená fyzika, tak jsem na to zvědavý. Já jsem hlavně zvědavý, jestli opraví všechny ty bugy, hlavně na to připojení více do hráčů. A, je to taky zvědavý. Popřípadně některý ty náklady, co nemůžeš kolikrát vyložit jen tak. A nebo úkoly co? Nemůžeš udělat. Že je lampa? Jo, přesně. Já vidíš to, jaká jsme speciální parta, hejtíme všechno, co můžeme. Jo. No. Nic není dobrýho. Ne, za mě na jednu stranu jako je fajn, na druhou stranu. Já bych to občas si nikdy nechtěl moc. Jako, se tam nelíbí ten jeho uzavřený systém jenom pro tu svoji vlastní ekonomiku, co tam žije. Ale jako musím říct, že jako fotky, co jsem z něj viděl, nebo tak, jak to je jako brky. Retis to asi nebudu nosit v kapsa. Když to tak poslouchám, ty vole. Když ti dostanu někde přes držku za to, že mám Apple, vole. Já si myslím, že ne. Táleží nějakého blbce teda na nevadíš. Je tady vůbec Retis? Jo. I dnes jsme nás štvali a ucháma. Ale jsme už to nejenom tady ta debata, jak si úplně obumí. Uradil se her. Byste radši řešili nové hry nebo něco, co jste třeba dneska dělali? Je to uprdele, co jste dneska měl... třeba dělali? Kluci a dost, ty vady, chci tady porovat. Jaký nový hry? Nevím, hráli jste dneska něco, někdo? Nehrál. To si ty už nehraješ, že jsi starý, ne? To víme. Kdyby se zeptej, kde je konzolista zdejší, ten má nejnovější konzolu. Co? Co pak? Vítáš? No, to co jsem řekl? Vítěz neposloukal. Jo. A když si vezmeš, tak Windows Phone taky hodně lidí odrazovalo, že je to špatný a tak dále. Ten telefon sám o sobě jako špatný nebyl i systémově byl v pohodě. Ale na něm byly nejhorší ty aplikace, že bylo na tom ještě horší než Apple. No, tak spíš ono jde o optimalizaci. Ono jde o ten operační systém taky, co oni dovolí těm vývojem, takže... Už je to tady zástup. Co jste hráli dneska, kucí? Nic. Už ti to říkám po desátý. A co jsi dneska dělal? Nic. Už ti to říkám po čtvrtý. A včera? Včera už si nepamatuju, nebo včera. Dave, takže jsi už nasrané, jo? Opět. Nesmíš narazit na výpise, haha. Proč jste se, vy jste se potkali ve VTčku, Dave, a už jsi zase nasraný, že jsi tam potkal výpise? Ne. Z VTčka je, že je nasraný opět, ne? Jo.
A tam výpis udělal. Je nějaký den, kdy Dave není nasranej z VTčka? Já nevím. Já osobně jsem ještě Dave'a nenasraný. Jo, ten den, kdy to nezapne. Jo, den, kdy to nezapne. Ample, dneska jsem udělal cirka 500 kroků, jo, tak si spočítej, co všechno jsem udělal. Tak to si byl možná akorát na záchodě. Dvakrát. A když jsi zhonil, tak si koukal to, na porno na telefonu? Protože to taky mohlo napočítat nějaký kroky. Když mi napočítá telefon kroky, když to vypočítává hlavně podle GPSky. Jo. Když jsem chodil do kolečka v místnosti, tak to žádný krok nenapočítalo. Nenapočítalo? Ne. Chcel jsem vyjít až po schodek dolů a jít někam úplně jinam, aby to začalo počítat kroky. Uh-huh. To by musel mít takový ten náramek, který je zase na ty otřesy nebo na co dělat. Uh-huh. Tak každý telefon to počítá jinak. Nahonil kilometry. Nahonil kilometry. No vidíš, k tomu se zase dostáváme, vole. Ještě když máš Apple Watch, tak máš všechno. Mhm. Máš Apple Watch, můžeš honit a máš kroky navíc. Ty vole. Vy to nenecháte. Tak. Dneska ne. Koukám, že zase máte nějakou rapovou. Říkal dneska Kedar, že takovýhle hodinky nějaký má, že jsou napojit, tak jsem mu říkal, že si je přivážel na šukalku a můžeš si vydělat rekord. Pí 25 000 km. Za den rekord. A honě. Co? Co ty hry, ty z pohodě, nikde si nezapad? Já jsem zapadl, co volám, jsem dneska je vyhrabu. Už něco neřekneš? A ještě jdu vyhrabat? No nějak tak. A pomalu postupuju. Kde se? Myšlím, protože ve svém živlu, když tady tu mapu už hrál tisíckrát. No. Aha, ty jsi vyjel z cesty trošku, no. No ne z cesty, ale tam je to takové trošičku horší. Já vím, no. Tady je voda všude. A proč si to nevzal s krátkou? Tady s tím autem s kratkou. Tady je zkratka takhle, tady je jako lepší než tam. Ale viděl jsi, co mám za auto? Já vjedu do kopce a stojí to na místě, vole. Právě. To ty hry ty snic nedělají, ono když šlapl začíná, tak byl na tom stíně. Jo, se to i vypnul několikrát. Nastavil mě to a začínám mít k tomu... situace je ta, že nemám mapu už ani. No. Dave prej dostal takový nervy na VTčko, že už přestal mít chuť na tu hru. Tak co, chat, pojedeme pomoct Hritesovi. Si budeme muset dát bacha na Lempa, za chvilku si koupí Apple Watch, MacBook, AirPods a pak řekne, že s náma nebude bavit, protože máme Android. Kornej, prosím tě. Si to kupte taky. Kdo znáte Lempla, tak nemá nic vyhrazenýho, jakože zastánce něčeho, úplně... Když Lempla, ty to bereš strašně vážně, to je sranda, prosím tě. No, tak tady moc rejpa. A to není Lempla, to je rejpa ani. Lukas, první se na něho. Jste za chvilku můžete hládat, kdo má lepší volant ještě. Mhm. Už to jí taky bylo. Lepší volant, mě je to jedno, já žádný volant nemám. Můžeš jenom. Nejlepší volant je klávesnice. Co, Dave? No, natírá, na klávesnici natírá Lempla, no. Které hraje na tým na volant. Ale Dave, jako 33 desítka je dneska luxus. Když jen tak někdo nekoupí. No univerzální mobil, no, 33 desítka. Nebo 51 desítka ještě, to je ještě lepší. Můžeš s tím přibít hřebíky, můžeš to použít jako smrtnostnou zbraň, bourat kladivo. Ale 51 desítku máš anténu, takže si s nima můžeš čistit ty uši. No, dokonce. A teď si vím, když měl někdo ten, jak se tomu zase nedával, Alcatel Max Watch, tak ten měl vytahovací anténu, strčil si to do ucha a teď si to chtěl vytáhnout.
Tak jdem pomoct Retisovi, už se tam v tom plácá moc dlouho. Stačí, když mi dovezeš na vzkuzí. Dejve, já jim měl taky šuplíku, než ke mně přišla ta potopáš. Šik, kolik 70 telefonů jsem tu měl starých. Tak jsem to vyházel. Já, i to jsi mohl prodat. A to bych neprodal, když to bylo pod vodou a bylo v tom bahnu a všechno možné. No, tak bys to vyčistil. By bylo to potopený, zadarmo. Odvezte si ten čau. Co ty? To odvezli, to ty nevím. Já jsem se vyhrabal, ale... No. Třeba a je, ty vole. Přijatele, no, nějakých telefonů. Do prdele. Retis. Nic, spadnul ti internet, vole. Tady spolu mluvíme, jak nemu spadnul internet. Spadnul ti internet. MPR, zvedni mu to. Ten internet, ať mu věří. A to mohlo být i u toho Lempla, že mu to tam blbě poskočil ten internet. To se nedostal. No, ale mě se kousla celá hra. Aha, hm. To u toho. Takže je to zabugovaný furt. Celá hra, takže to je bug určitě ve hře. Takže to není u mě. No, mě spadla úplně celá hra. Hmm. To pěkný. Ale do Windows. Jak mě se kousalo to auto. No to je to dělá modem, a co tam má level 40 modem. Ale prosím tě. To jsme to s klukama zredukovali tak, aby nám to normálně fungovalo. Hmm. Takže jste něco řekli, ne? Jo. Vyške, není modama, víš čím to je? Ne. Čím to je? 18. září jsem ti tohle plecirka říkal. To nevím čím to je tím, že mám Apple? Ne? Tím, že se připojíš. To je paráda. Já jsem tam měl zapřežený vlak, že jo, za sebou. No tak ten tam zůstal, jestli tam... A nám se třeba s někým stalo to, že se nám smazali z mapy všechny autaky z inventáře. Fakt jo. Jo? Bo z inventáře. Ty, co jsem měl hozený u sebe na mapě a hrál jsem třeba u Iggyho, tak mi všechny zmizeli. Auta cirka za přes milion. Jo. Zvykný, jo. Takže jsem musel nahrávat starý safe ještě. A Iggy mu se stalo to samý. Ty docela dlouho to trvá. Dave, co máš v plánu za nějakou hru teďka? Určitě bude hrát s tebou tanky na VTčko, aby se uklidnil. Ne, to je nasrané, to nezapne. No, to nezapne, tak. Vítěz, už jsi ve hře? Ty krásou, jo, vodko to by ještě víc rozštípal. Hele, Vítěz tady není. Mu to spadlo. A jo, ještě tady jsem tam problikne. Je, na Discordu je zatím. Na Discordu je, ale... Já jsem tady, já jsem se byl vychcen. Jo, aha. Kdo píše, vyhledává se relace, půjde. No, vyštěji, takže asi jsme dohráli dneska. Spíš zkus celý vypnout hříte si a znovu to zapnout. A vypnout jsi ale ten Epic potom. No ono už je půl desátý, že jo, taky. Nic, sedm a to. OK. Jak v pondělí jsem v pohodě, končím v půl třetí. V podstatě ve dvě hodiny budu doma. Takže můžeme dát v pondělí tak nějakou další hru. Počkej, ono vlastně zítra je neděle, viď? Jo. A Hratis. Měl zase, že je zítra pondělí. No, Hratis. Jsi říkal, že končíš v půl třetí a ve dvě budeš doma. Jo. Oficiální čas je do půl třetí, ale ve dvě budu doma. Jen abys nebyl doma nakonec 5 hodin. Ve 14 budeš doma, jo. Jo. No nic, tak já to skipuju teda. No já už jsem to schodil. Tak když to vypínám, tak najednou začnou přibývat diváci. Zákon schválnosti, jako vždycky.
Kdo mě přehodil zase. Kdo tě přehodil? Dams. Co? A ne, o moc. Výpis je pozadu hodně. To si nech na víkend, Míšo, ale jestli chceš něco házet. No počkej, on víkend je. Na příští víkend praj. Ty vole, je to tady zase. Nový měsíc. Ano. Já na to seru, prosím tě. V pondělí dáme nějakou další hru, Valheimu, nebo prostě něčeho, projekty dáme. Já uvidím, jakou budu mít další práci, na úterý nebo na středu, a podle toho se zařídíme. Lepla je jí docela srát, jo? Jinak čtvrtek, pátek jsem doma. Takže... Počkej, Míšo, tak to jsi čtvrtek, pátek taky doma? Ne, čtvrtek, pátek, sobota, neděle do práce. Aha. Počkej, ty máš volno pondělí, úterý, a pak jdeš středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, jo? Ne, středa mám ještě volno. Jo, ve středu máš ještě volno. Tam se prouzím. No, uvidíme, co dostanu za práci na úterý. Ale v každém případě moc krát děkuju za byty. O jeden byt oproti Lukasovi. Lampley, jdu se trochu nasrát, jo? No. Zapocne Bartander. A víš, co já teďka udělám? Já vypnu stream, abyste neviděli, co si tady nastavuju. A porno si tam nastavuješ, je jasný. A zapnu stream zhruba tak za 10-15 minut. Takže dneska bude večer překvapení. Pač Lempl si včera sehnal nějaký demo. Tak vám ho dneska ukáže. A možná u toho bude nějaká sranda, pač to zase Lempl zlemplí. Já nechci ho vidět. Zlemplí jako vždycky. Takže zatím zduš a za 15 minut bude další stream. Dobrý.